manpower mi začíná trošku dělat problémy, ale máme ho spousta, máme 437, furt nám to leze nahoru, to je krásný. Ale furt tam ubývá, no. Ono, ten boj v poušti, tady je dost náročný v tom smyslu, že vám strašně ubývají ty vojáci, no, to manpower, že ztrácíte. A, oh shit, tady třeba, že? Protože tady to udrží jenom 11. Já jsem ale blbec, pojď sem. To je poušť, tam budete stejně. Tady, planiny, tady jsme byli. Takže, jo, to je... A hlavně se to tady doplňuje, co jsem tak od ostatních youtuberů a streamerů pochopil, tak to doplňování manpower je tady strašně pomalý oproti třeba Europa Universalis nebo to. Aby nebyly pak nepokoje, to ne, to tam zas, nebo oni, ta provincie je celkově znepokojená, počkej, já ti to ukážu pak. Máme olympiádu, hele, Ptolemaeus, my jsme ho teďka oženili, hele, mimochodem Ptolemaeus, jak jsme začínali stream, on vyhrál olympiádu předtím. Takže bude obhajovat. Ale on je ve vládě, což je problém. On je tady, nám dělá hodně daní, takže nám klesnou zisky. Ne, nevadí, pošleme ho, Ptolemája. Pošli ho, no, přijdeme od tohohle. Prdneme tam, ty vole, ten je skorumpovaný, na chvilku ho tam prdneme, tohohle týpka. Tohle musíme vyměnit, to má jenom 4. On tady nikdo lepší není, to je hrozný. Fuck off. Můžeme vědu. Civic, nechceme Civic, nechceme, to jsou tribesmeni, protože jak to dojede, tak se to změní zase. Co dojede dál? Dál dojede Marshall. Chceme něco z tohohle? Ty inženýry chceme. Dík. Jo, a ta provincie tady, ona je celkově taková, jakoby, už je spokojená. Už je asi spokojená, jak se to jmenuje. Filistia. Tady. Jo, už jim stoupá lojalita. Lojalita jim klesala. Což lojalita se dá tou spokojeností. A guvernér to taky ovlivňuje, ale ta spokojenost hodně. Ty krásu, my jsme už 300 obyvatel. 300 populací nám přibylo od začátku, co to hrajeme. Rozůstáme se. Jak to vypadá ve světě? Řím se trošku rozlejzá. Hele, někdo chce obchodovat. Základníkovi z Petrej. Útok lehký pěchoty. A, no ale co dělají základníkovi? To nevím. Rychlost rekrutování 10% a my, protože máme navíc, získáváme ještě 5% navíc. Hele, to je asi v pohodě. To se vyplatí dát na... My zase tak často nerekrutujeme a bojujeme dost často, takže plus 5 offense pro lehkou pěchotu, který máme hodně, a ještě 56, no a 56 je fajn. Prdní to tam, hele, obchodujeme. Se podívej na guvernéry, ti pak mají pěkné staty, je můžeš dosadit do vlády. Jo. Akorát kde vidím guvernéry? Tady vidím guvernéry. Bych je mohl vyhodit, co? Vím změnit. No, spíš tady by bylo potřeba se podívat postupně, projet všechny ty postavy, které jsou nějakým způsobem někde zaměstnaný. A sledovat dvě věci. Nebo dvě věci v podstatě. Z jejich staty, tady má 4, 4, 6, 5, nic moc. A sledovat ambition. On je spokojený, ten je spokojený, ten se chce oženit. Takže ho vzít, boom, nejde to, jde to, boom, a najít mu tu, a my nemůžeme, protože to není náš nějaký příbuzný úplně, takže mu nemůžeme najít manželku, ale jeho cílem jako v životním je teďka, že se chce oženit. Jakmile se ožení, tak získá 10 popularitu. A tady máme zase tenhle, ten je spokojený, content in life, spokojený, my jsme spokojený. Tenhle ten spokojený, já většinou asi najíždím na spoustu stejných, ale to nevadí. Tenhle chce mít syna, tak hodně štěstí, jasně, to je furt ten samý, spokojený. To jsou všichni už ty samý. Tenhle ten spokojený. Jo, to je všechno. V té vládě třeba týpci spokojený, ten chce uvěznit Nikiase. Spokojený, ten se chce oženit, spokojený. Třeba výzkumníci naši, kde jsou tady.
Ten se chce stát trofejem. Trofeus. Trofeus je... tenhle ten týpek. Což bude, kamaráde, asi hodně těžko, protože... máš jedna oratory. Chce být trofeus. Tak to se ti nikdy nesplní. Tenhle chce být taky trofeus. Ten má 4, takže na to můžeš zapomenout. Tenhle chce být guvernér. Ne, tak určitě. A... jo. Devítkovej, ten dělá Marshall, to je v pohodě. Ten je devítkovej, dělá Civic, to je v pohodě. Ten má 7 oratory, to je v pohodě. Chce být guvernérem, to asi ne, kamaráde, máš jenom 3 Civic. A tenhle chce být filozofem. Kolik máš? 7 religious. Máme lepší filozofy. Takže jo, to chci taky sledovat, no, tyhle ty věci. V naší rodině třeba, když se podíváme, co je tohle, to je na těch olympijských hrách. Ta se chce, Arsinoe Lagidová se chce provdat. Když se provdá, tak získá popularitu. My můžeme nechat provdat. Ideálně lustful. Shit. Těch sourozenců. Ideálně ji chceme provdat za nějakou tu Scored Family. Ty mají docela vysokou prestiž. Tu jsme provdali za našeho bratra, olympionika. Můžeme i tu ségru provdat za tohle týpka? Nemůžeme. Můžeme zabít tuhle ženskou, aby jsme uvěznit jí a provdat naši ségru za to. A máme tady ještě další nějaký tyhle ty. No, to už... tenhle týpek. No, to už je taky, ten už je taky. No, tohle je taky pěkně blbej systém tady. Můžu udělat lepší. To je moc starý. Jsou moc starý na naší ségru. Sakra. Jsou všichni moc starý na naší ségru. Hele, ségra nikdo tady není. Alexandridové. Bychom mohli ten rod trošku... Není tady nějaký dobrý týpek? Syn výzkumníka. Jsou starý tyhle joudové. Syn výzkumníka, ten se chce stát. Trofeus. Vtipně, jak ty ženský mají, že se chtějí provdat a týpci mají funkce, že jo? Okay. Není, ok, hele, provdáme ji za Fereklese a Alexandrida, on je docela fajn, tolerantní, odpouští, což je docela dobrý, protože ona je běhná, ta naše ségra, takže bude muset odpustit hodně, takže Ferekles, Alexandrid, ok. Jo, a tady prostě je to takový divný, tady by to mělo jít zase nějak vybrat, nejde to vybrat, musím takhle, arrange marriage a... můžeme s tímhle, ten má funkci přímo, což by bylo asi jako dobrý, ale já chci s tou, tady tenhle týpek, já chci s tou rodinou, která s tou lepší, s těma Alexandridovcema. Tak, ok. Je spokojená, ségra je spokojená, tak. To je super. Ségra je spokojená, my, jo, jsme pokročili zase, to je paráda ve výzkumu. Takže tam máme zase 3 nové věci. State Harbor Fees, da architektura a right to be heard. Citizen output. To chci. Build cost minus 10%. Nice. National commerce income. Kolik máme z obchodu teďka? 11,5. Nic moc. To je super, takhle se řadíš jako koně s nejlepšíma parametrama. No a ještě by mě teda zajímalo, jestli to... ale to nezjistíte, že jo, to vám ta hra jakoby neřekne, to bychom museli vysledovat.
jestli ty potomci, jestli jo, když prostě zkombinuju tady týpka, který má, já nevím, plásnu, 10, 10, 10 a ženskou, která má 10, 10, 10, jestli to jejich dítě bude taky super chytrý, úspěšný, úžasný, anebo jestli to je jedno. Jo, jestli ta hra bere v potaz i tohle, jestli při generování té postavy toho dítěte je možný vlastně, že převezmou ty vlastnosti od těch rodičů. To by bylo super, kdyby to ta hra brala v potaz. Jo, ono se vrací. Ony ty technologie se vracejí. Fuk, už jsme tam měli. Oh. Ha. To je zajímavé. To je vskutku zajímavé. Olympiáda skončila. Ptolemaios je nejlepší normálně. Druhý olympijský hry, který vyhrál. Uvidíš, co se narodí, na to zapomenu do té doby, hele. Druhý olympijský hry. Celkovým vítězem byl vyhlášen Ptolemaios Philadelphus Lagid z Egypta. Ale dokonce to ví ta hra. To je paráda, to je super, když to mě takhle. Dvakrát dvojitý vítěz her. Oho, 50 religious power a vztahy tady se všema možnýma. Blablabla. Řekl bych, že tam bude hromada náhody, ale asi to trochu v potaz bude brát. Já se určitě myslím, tady ty náhody je hodně. Což je docela fajn. Ježišmarja. Nesouhlas na nejvyšší úrovni. Takže máme dva, co se hádají, joudy. A kvůli nějaký blbosti asi. Nevím, uvidíme. Každopádně zase si musíme vybrat jednoho z nich, kdo přijde o lojalitu. Wow! Jakintos, přítel, jo, to je ten týpek, který toto je, těch jsme ho nechali zbičovat, on kradl, že jo, on nám vykradl, no, on kradl prachy, my jsme ho nechali zbičovat, proto má tak nízkou lojalitu, a oni se mezi sebou hádají. Kombinatorka teď nabízí dvě možnosti, jak by muž 10 plus žena 10 dopadly. Buď 10 potomek, nebo naprostý blb. No, tak je to reálný. Hele, jako ideálně... Yeah. Přestaňte se hašteřit. Získáme popularitu. Nám klesá popularita mimochodem teďka. My jsme měli 84 před nedávnem, co jsem se koukal, máme 81. Ujujuj. Ale v obou klesne o 20 lojalita, což úplně nechci. Z hlediska jako nějakého roleplayingu bychom měli asi se tady dát na stranu tohohle Alkymachose, protože se s ním ještě zpřátelíme, s výzkumníkem, získá 10 lojalitu, protože ten Hyakintos kradl. A s tím se úplně jako kamarádit jako nechci. No, my se s ním dneska marádíme, on získá jenom lojalitu, ok, tak takhle. A teď se na něj podíváme, ale... Hyakintos. No a z jaký byl rodiny? Prkínka, to já si to nepamatuju. V těch jménech je tady strašný bordel, filtrování, píkejš, charakters. Podle lojality. Ah, to je on. My můžeme uvěznit. Problém je, že je přítelem generála 3. armády. To je trošku problém. Ztratíme ještě popularitu. A jak moc dobrý jsou přátelé, ale... Kolik mu je? 63. Jeho... Počkej, on nemá nikoho. Filetit. Filotit, ale on byl filetit. To je někdo jiný. Hyakintos filetit. Filotit. Ale já chci filetit. Filet. Filetit, tady. Devon, Hyakintos. Čtyři tam jsou. Scorn jsou. A nemají žádnou prestiž. Já se s ním nebudu zahazovat, já ho nebudu dávat do vězení jenom kvůli...
za chvilku stejně umře. Škoda, že vy nemůžete jako, můžeme popravit, ale musí být ve vězení, mám takový pocit. Získáme dvě tyrany. Škoda, že ho nemůžete jako zavraždit třeba jako nějakým způsobem, nebo nevím. Necháme ho bejt, asi zbytečný. Tady jsem se chtěl pokoknout, já jsem dost na to nekoukal, takže odměnit veterány. Zaplatíme veteránům loajálním up to 4 crores loyalty. Okay, to je ten mechanika, dobře. Postupem času totiž ty kohorty, které jsou v té armádě, získají tuhle pacičku a ta pacička znamená, že jsou loajální tomu generálovi. To znamená, že vy s tím ani nic jako nemůžete v podstatě dělat. Kdybychom ho chtěli rozdělit tady, tak nemůžeme. Jo, tuhle můžeme dát pryč, ale tuhle dát pryč nemůžeme. Ta je prostě loajální jemu a zůstane mu a kdyby se zbouřil, tak je má prostě a blablabla. Tady to není zas takový problém, dost je to problém třeba v rámci těch kmenů. Vy ale jak to můžete to jakoby nějakým způsobem zvrátit, je, že odměníte veterány. Zaplatíte 50 oratory, zaplatíte spousta peněz, ale až 4 kohorty, které jsou loajální tomu generálovi, ztratí loajalitu. Třeba tenhle ten, tenhle v pohodě, a myslím, že tenhle ten 19, kde tady seš. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, what the fuck. A nechápu, proč tyhle jsou na nule. This cohort cannot be reinforced as we lack the strategy. Jasně, my nemůžeme obnovit ty kohorty, protože nemáme to železo. Shit. Jo, tady to neukazujeme. Nemáme tu volnou obchodní. Stále nikdo. Škoda, že nemůžeme dát nějakou poptávku, jako ve stylu až bude volný železo, tak chceme. Co to je? Kdo to je? Co to je? Lihian? Co tady dělá Lihian? What? Kujou pikle. Kujou pikle, tady verbuje žid. Žide, co verbuješ? Žide, kolik toho máš? Docela dost, on má dost velkou manpower. A peníze. To nebude jen tak, pánové. To nebude jen tak, my budeme muset naverbovat asi pár ještě kohort. Dvě kohorty do každé armády bych naverboval. Peníze na to máme, manpower bych potřeboval trošku navýšit, to je tragédie tohle. Ale jo, pak bychom tohle potřebuju dolů, tu expanzi agresivní, to jsme dobili. Jo, dobrý. Egypt. Zapauzuj, zemřel. Nikokles Magid zemřel. OK. On byl co? Výzkumník. A tak je v pohodě. 71 let. Dobrý. Co zkoumal? Náboženství. Koho tam dáme? A ten není vůbec loajální. Ty se vrátil vlastně z těch olympijských her. Počkej, my tě tam musíme dát. Jak to, že nejsou loajální? Ale mu stoupá loajalita. On bude loajální. To je zajímavé, že mají tak nízkou loajalitu. Tohle je hodně loajální. Zakladatel, co to znamená? Nabat Hanit. Hele, to tam dosadíme. Osmička je pěkná. Já tam nechci dát toho neloajálního a ještě mu klesá. Je scorned teda, to znamená, že bychom ho mohli jako trošku tím pomoct, ale mám ke pocit minule, když jsem to udělal, tak jim to nezvedlo tu lojalitu tolik, jak jsem si myslel. Ptolemaia dosadíme do na ministerstvo a tenhle má nízkou lojalitu, stoupá, ale nic moc. Je teda provdanej, mám za manželku někoho z královské rodiny, nebo z vládnoucí rodiny, ale mně se líbí tenhle, ten má vysokou lojalitu. Prominentní, populární, dáme tam tohle. A tady vrátíme toho. Tady si totiž vybíraj daně. Tam musí být náš brácha. Brácho, vybíraj daně. 14%. To je prostě. To je krásný. To je velký rozdíl. 14%. Možnosti palácových intrik vraždy Románky takhle by se hodily. Jo. Ale to je zase to, že jo. To je zase v
Crusader Kings hodně, tam se na to hraje. Tady ty rodiny nejsou třeba zas tak zásadní. Válčí oni s někým? Nep. S Frýží mají mír. Okay. Frýžie... Co to je tohle z toho? Tady vzniklo. Filistia. Filištínští. Ha! Ah! Okay. Můžeme dobít. Oni jsou ve válce se všema. Ha. Ah. Chudáci. Co bychom je dobili? Co tady mají? Konopí. Zeleninu, dobytek a víno. Dobrý. Hele, budeme dobývat. Asi se tady vrhneme na tohle co teďka, příště. Nebo možná... No, Lihian má ještě, máme nějakých pár let tam, myslím, že než je bude moc dobít. Zkusíme tady tyhle ty malý, tady jsou tři cíle docela. Tři cíle, které bychom mohli tak jako dát, dobít a to by bylo docela fajn. Tady jsem chtěl, tady je pevnost, to je docela fajn. On tady staví pevnost, ten parchant. Jo, a já jsem postavil tady pevnost, to je dobrý. Tady nemáme pevnost, to je blbý, tady to bude chtít pevnost, ale určitě. Jednak tohle promoutni. Díky. A jednak tady postav pevnost. Díky. Tak. Hlavní, ještě dokonce hlavní město provincie. Ideálně a jakmile dobijeme tady něco, tak možná budeme pokračovat v tom Lihianu a ten kuš. Kuš bychom měli už konečně taky se k němu dostat a dobít to. Svět vypadá zajímavě, mimochodem kde zjistím skóre, tady zjistíme skóre, jsme šestí, není špatný. Moria je první samozřejmě, Řím druhý, třetí Pandia, what? Aha, ok. Kartágo, jasně, Makedon. Makedonie, ok, dobrý. Frýžia desátý, Kuš, Kuš, když porazíme Kuš, tak to bude fajn. Tady je pak ještě hodně místa na zlepšování. Kulturně jsme jedna rodina, to je fajn. Já nevím, jestli to předělat všechno na makedonský. To by bylo docela vtipný, kdybychom to předělali všechno na makedonský. Nižší vlivy. I kdyby se za jejich používání platilo novou měnou, nebo by navyšovali negativní vlivy. Korupce, nestabilita, nižší vliv. Náboženství, kemetik, náboženství je v pohodě. By mě zajímalo, jestli má cenu to jakoby upgradeovat, protože oni jsou celkem spokojení ty lidi. Asi v pohodě. Ty barbaři tady jsou docela problém. Hele, tady zmizeli, ale ne. Tady byli ještě barbaři, myslím, že někde. Oni možná jakmile se spawnou, tak... to na chvilku dává pokoj zase třeba. 5,76, tady je 13,9, tady je hnus, tady se za chvilku spawnou asi. Tady je 9,6. Okej. Okay. Tady mám ještě volné obchodní cesty. Železo nikdo nemá. Tady máme pevnosti. Tady jako se krásně dá to celý zastavit pevnostma. A vzhledem to, že jsou to dvě města vedle sebe vždycky, tak jako když to dáte sem, tak průchod tím je peklo. A strašně na dlouho. Supply. Jo, to je taky dobrý. Já jsem si ještě nezvyk na tyhle různý filtry. My máme všude docela vysokou civilizaci, tady poměrně nízká civilizace. Oh, to jsou dobrý ty. Oh, wow. To budu muset všechno proskoumat ještě. Spousta věcí, co jsem neproskoumal. Opinion mod. Okay. Nepokoje. Je docela... tohle z toho... Lojalita... to je jeho lojalita a tohle je lojalita provincie jako populací. Ok, to je docela fajn. Tenhle týpek je Markus Grebus. Markus si grebe. Což je si nelojální, ty parchante. A tenhle taky. Nicias, Senuit, vlk. Hmm.
OK, to budeme muset prozkoumat, tenhle je lojální až za hrob. Tenhle byl, ale už zase to klesá. Chce to prozkoumat spoustu tady těch filtrů. Dozví se člověk dost užitečných informací. Nevím, jak tady, ale v EU4 byli spory katolici versus protestanti. Nevím, do jaké míry to je zde. Tady, co jsem zatím zažil a měl možnost poznat, tak spory v podstatě vznikají na základě dvou věcí. A to je, myslím, že lojalita, nebo respektive nelojalnost provincie. Jo, když mám nízkou lojalitu ta provincie, tak tam může vzniknout... Čím je nižší, pod nějaký úrovně se to dostává, po nějaký hodnoty, tak tam pak vznikají nepokoje, ten neklid, to unrest, a čím je to vyšší pak, tak tím je větší šance, že tam vznikne spoura. A pak tady se mi to nestalo, nevím, jak, jestli se to může stát taky s generálem, který je nelojální. Asi jo, když je generál nelojální a bude mít hodně lojálních vojáků, jak se to asi stane. Ale třeba za ty kmeny se to stávalo hodně, protože ty kmeny, to je zase trošku něco jiného. Jiný mechaniky fungují a tam ty kmeny mají svoje armády, který vy neplatíte, nesponzorujete nic, a jakmile ten klanový náčelník s tou svojí armádou je moc nelojální, tak může dost snadno rozpoutat tu občanskou válku. Některý třeba provincie se tady vzniklo. Ta provincie se... Jo, takže to narůstá do nějaké hodnoty a pak to vyplivne armádu. OK, takže to vyplivne tady armádu, pravděpodobně, asi dřív než tady. To znamená, že sem přesuneme... naši armádu. Cool. Jo, takže tam to pak zabere nějakou provincii, která se zbouří a je občanská válka. Kam pak jdou? Sem jdou? Asi. Makedonec byl ten guvernér? Kde jsem to viděl? Tenhle ten? Marcus Grebus? To je Říman. Marku Grebe. To je Říman. Já ho můžu donutit, myslím, že tady, ke konverzi. Což on přijde o 40 loyalty z 61. Já ho můžu podplatit, to zase získá, ale bude mít nějakou korupci. To rozhodně ne. Teoreticky ho můžu i nahradit. On je z rodiny Grebus. Jak je na tom ta jeho rodina? Rodina Grebus. Nic. No, je respektovaná celkem a má nějakou prestiž, ale je to malá rodina. Takže... ale prdlajs. Kdybych tam prdl někoho jinýho, cruel. Ale to přidává hodně, tak to je fajn. A území jakou hodnotu? Co myslíš? Jakou hodnotu, co území? Tam změníme toho, my tam změníme asi guvernéra, ne? A ten je neskorumpovaný, to je hnus. No, necháme ho být zatím. Legal patronage. Má nějaký cíl? Má nějaký ten? Má spokojený. Shit. Když tak ho podplatíme, když bude moc nízký. Když tak ho podplatíme. Co myslíš s tím územím? Hele, filištínští. Co chcete? Velbloudy. Ne, my vás za chvilku dobijeme, vy nepotřebujete velbloudy. Velbloudy nepotřebujete, my za chvilku tam půjdeme. Ukážeme vám ty velbloudy a bude. Tak, helejte se. Pro dnešek všechno, pro dnešek stačí. Nahráno máme zase až 3 hodiny, tvý bláho, takže to je toho dost. Tady máme barbary, ale armáda už nám tam jde. 10 000 proti 15 000. Jo, přesně tam. To bude akorát asi. Jo, trošku jsme se tady zabojovali. Je to takový očekání pouštění tu hru, není tam toho za stolik co dělat, ale tím právě ta hra je ideální pro ty nováčky v rámci těle strategií. Oni nám utečou normálně. Oni nám normálně utečou, ty parchanti. Zase. Takže proto si myslím, že... ale bude boj. Proto si myslím, že právě Imperátor je dobrý, pokud jste to nikdy nehráli tohle...
Europu nebo Crusader, tak teď je ideální čas začít. A věřím, že když zjistíte, jak se hraje tohle, a věřím, že když se naučíte, jak se hraje tohle, tak se mnohem snadněji pak třeba naučíte právě takovou tu Europu a Crusader, který jsou za ty roky, které existují ty hry, tak jsou tak vymazlený, že si užijete ještě mnohem větší zábavu, protože ty hry jsou dovedeny takřka k dokonalosti. Tak, dáme ještě poslední tady. Vojenství něco chceme. Nebo budeme chtít něco z náboženství. Popularita vůdce, to bych chtělo, protože nám klesá. Spokojenost primární kultury. Jak jsme na tom s tou spokojeností, s tou popularitou? Klesá. Proč? No, prostě klesá. It decays by each month as 1% of some is registered. Aha, my to musíme navyšovat nějakým způsobem. A ona prostě klesá postupně. Takže 0,05 nás absolutně ne to. Netrápí. To nás absolutně netrápí, pro dnešek je to ale všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se, Židé proti filištínštím, to je krásný. My se uvidíme zase někdy příště, tak čau.